Stihnu to. Hoříme, to asi nepřežiješ. Pěkný. Cedule. Cože? Já myslel, že jsem tady v bezpečí. Rychle ničit, dokud... Co je tohle zase? Kde jsi vzal tady? Ale ty vybouchneš. Hezky, jsem mu to zničil. Ty chcípneš. Hezký saltíčko. Oni mi rozbili svět... To? Sklo? Si dovolili moc. Co zase? Kde ses tady vzal? Že by zlodě? Nebo co to je? On se tady prostě objevil. No. Těch letadel je tam evidentně nekonečno. Takový vohnilej. A ještě výbuch bude hezký. Tak já mu pomůžu. Bye bye, baby. Sakra. Věď to. Ne, on to nevěde, prostě tady ten skokánek. Kdo? Poldové si nedají pokoj. Si tady jezdím. Hele, tam někdo byl? To jsem ani neviděl. Sir Dadu, listen up. The man you are looking for has surfaced. He is in contact with a group of rebels led by one they call the White Tiger. Tam bych se měl podívat nahoru, protože tam určitě něco bude schovanýho. A nejdřív se tady ještě projedu, zničím, co budu moct. Tamhle tu ceduli zkusím zničit. Tam jsou nějaký tankery. Nejde, jo, je. Jsem se tak těšil. To ani nejde rozbít dřív, než to samo bouchne. Mi si nedají pokoj. A nedají si ho dobře. Nebijou. Hezkej skok. Plác na hlavu. Tak, teď jim tady trochu... No, tady to si vemu. Trochu srovnám se zemí. Ty tankery, ty nádrže. Další letec. Lejede, nejede. Vrtulník. Tím bych to mohl pořešit taky, jestli není náhodou civilní. Sudy vemu sebou taky. Neopravujte.
Tady se porozhlídnu, tohle nejde rozbít, to je jasný. Nádrž. Jenom jedna. No, já si myslím. 39% complete, co je tohle? Tohle mi asi nepřidá. Takže to mám asi pokosený. Byla přesně mířená střela. No, takže já se podívám. Ale za další ocenění, za jízdu. Kde byl ten vrtulník? Jsem nebyl, no. Jsem byl předtím někde jinde. Bych to tady neodprásk. No, tak jsem nebyl. Tady je ta mise. To. Myslíš vážně stát tady v prostředku a myslet si, že mě zabiješ? Ach jo, to jsou představy. Ale nejde odprásknout. Tamhle nějaká věžta je na druhé straně, ale... Nebo není? Není. A to se nepočítá stejně. Takže bych si vzal tu misi teďka, jsem to chtěl ještě projet, tak já si ji vemu a pak to ještě projedu tím. Nechte mě už, já už nic nedělám. Já jsem chtěl vyzkoušet jednu věc. Tohle to F. Ne, tohle jsem nechtěl, nebo chtěl. A teď to bouchne. Odpojím se. Jau. Zabít zrádce, to je pro mě brnkačka. Mě dal to, co mám. Tak se ukáž. Oni mi nesebrali mi ťuk-ťuk buma, ale... Oni mi to rozbili. Rozbili ťuk-ťuk buma. Nevím, jestli je moc bezpečný v tom ještě jezdit. Tak kde je ten zrádce tamhle? Si na něj posvítím dělem.
On mi uteče. To jsem pohnojil. Tak znova. Restart. Z checkpointu? Asi jo. Radši ne, radši to nechám na nich. Pořád utíká, no, takže bych si vzal letadlo, nebo... Nebo co? Něco vybouchlo. No, no. Ale jednou jsem ho trefil. Jo, restart z posledního checkpointu. Jenže teďka tady nebudu mít ťuk-ťuk buma. No, to budu muset udělat tak, jak ti oni. Stejně ještě mám jeden plán potom, když tohle selže. Jsem do letadla. To není sice ten plán, co jsem myslel. Si to zvednu před těma stromama. Kde je ten páprda? Ukážu se. Nevím teda, co mu s tímhle tím ukážu. Jau! Co to sakra? Něco se tam myhlo, ale já jsem koukal po vrtulníku, že bych do něčeho naboural. Dobře, zkusím druhý plán. Dej sem všechny náboje. Takže vy chcete machrovat na mě. Tak fajn. Aha. Mě to nevzalo. A, můj plán nevyšel. Sakra. Tak, takže bych to musel udělat podle nich. No, tak takhle ne. Já se doletím, dojedu teda k tomu autu. On tam byl ještě vrtulník jeden. Tak co tady blbnu s tímhle dopravním letadlem? Stínu. Dobře. Další plán.
Nejdřív teda zkusím zopakovat to, co se mi tady nepovedlo. Já to ne... Tady je. Takže... Střelím do toho. Do tohohle. Zaháknu to. Pustím to. Ono to odletí. Beze mě. Dobře, jdu pro vrtulník. Já jsem si nevzal náboje. Rotačáky, tak je to dobrý. Nastup, jedem, kde seš? Ty pojď sem. Tě rozkrájím na kousky. Stále na té věži, bude tam něco nebo ne? Jo, něco vypadá, že tam něco je. Zatáčej trošku. Tam zkouší. Ježíši Kriste. Já jsem chtěl jenom dolů. Si splet alt s kontrolem, no co se stává? Že potřeba podívat, jestli náhodou pod voskem něco není. Jsem se vejš. Tady už kouří. To marný. Kdyby tady bylo lepší míření, tak už je dávno tuhej. Chřípni. Pokropím i město a nevinný civilisty, no, ale co se dá dělat? Tak se mi to líbí. Jsme se 100 km od toho letiště, ale tam už jsem to jakž takž vyčistil. Tak, jak to tady vypadá. Tady máme Stronghold. Nebo že bych šel sem. Asi to posmyštím tady na tu misi. Ať se posunu dál ve hře. Sice tady tím krámem, no to letí pomalu. Bych cestou tady... Něco pokosit, ale jak to koukám... Nic moc tady není. Támhle voda. To jsem přiletěl. No, to by stačilo. No, počkat. Podívám se nahoru. Tady musí být něco k sebrání, to je naprosto jasný. To je zákon. Nic není a ani to nejde sestřelit. A sakra. Že by šli po mně? Jo, už to tak bude. Ještě z posledních sil střílej a já radši mizím. A už mě ztrácej. 8 kiláků.
takhle rychle to ubejvá, když držím shift a dopředu. A když je jenom dopředu. Vypadá, že je to úplně stejný. Letadlo, já si můžu kropit něco. Že co? Není nic k pokropení. 7 kiláků ještě. Nebo nějaký pouště, ne? Má to nějakou divnou barvu. Se již vzlítnu co nejvíc, co to jde. Si nebudou rádi, nemůžou vědět, že jsem to já. To je až támhle. Polechtáme. Ale už to asi nestoupá. Zdá se mi, že ne. Tohle to je co? Nějaký přístav divný. Takhle pomalu přece vrtulník nelítá. Bych mohl jet rovnou autem. A to mám právě dojem, že jelo rychlejš. Budu půl hodiny dostávat jenom dolů. Takže já bych chcípnul motor, jestli to nějak půjde. To znamená kontrolem. Kontrolem letím dolů. A kdyby to úplně chcíplo, by bylo nejlepší. Že ono to asi nechcípne. Takže co kdybych udělal tohle? Ztratí kontrolu nad řízením a spadne, ne? Padej! Nevypadá, že by spadnul. No nic, tak spadnu já, no. Pusť se. Teďka spadne, že jo. Že i ten pád bude trvat dost dlouho. Se můžu naklopit dopředu. Nějaká základna. Bych se mohl pustit tady z té vejšky, to bych mohl přežít. No, radši to ještě vytáhnu. Co to zase slyším? Nějakou propagandu. Je, to bude odprásknout určitě. A kde je ta mise? Tady. Looking for Campang. A slot thief. Don't know what he is. Campang, you say?
are going to have him executed. If you hurry to the old gambling warehouse in the desert, you might still catch him alive. A pleasure doing business with you. Considering the value of the Penguin Buck, shooting you would have been more expensive. Tak se na to podíváme. Pay attention, Scorpio. I will be with you every step of the way. We cannot let Ken Pang be killed. Consider this a business bonus. Zachránit nějakýho ňoumu. Nebo ho ukrást, nebo co s ním udělat. Každopádně ho nezabít, no. To je hodný město, sakra. Dejte mi nějaký vůz, tady ten. Co se to tady děje? Jo, vy jste zlí. Jsem zachránil. A teď za to budu pikat. To není moc hodný město teda. Ty jsou taky zlý tyhle. Vypadá to, že jo. Je, jsou hodně zlý, hodně. A to vemu radši za misí rovnou. Za mnou nepůjdou. Hehe, bojej se. Hele, tamhle loď. Mohl jsem jet lodí. Ten je hodnej. Ani si mě nevšim. Ten je někde v hoře nebo za horou nebo kde? Neřvi. Klouzavá skála. To zase lezu. Je, tamhle to se mohu zničit. A tamhle se něco leskne všude možně. Raz, dva, dvě bedny. Tři bedny. Jedna. Druhá, třetí, čtvrtá. Čtyři bedny, jo. Tak třeba se tam vrátím. Tak tamhle něco, jo. Takže já si tam skáknu. Nevím, jestli to byl dobrý nápad. Skočit přímo do prostřed. Tamhle je lékárna. Bych potřeboval tu ostřelovačku. Jo, přesně tu. Jsem nečekal, že mi tak vyhoví rychle, ale já jsem jí potřeboval pro sebe. Tak, jestli z tebe nevypadla. To je šmejt. Sakra, oni jsou tady všude. To není dobrý, to není dobrý. Hele, jam. Takže nejdřív musím sejmout ostřelovače. Co ty prdělo? Tady nejsi. Jo, seš tady. A, pustil to. Já nemám čas. No, chtěl jsem ho sice stáhnout dolů, ale musel jsem použít sílu. No, dobře. A to nechci. Čímže je to E?
náboje. Teď vás tady vykosím. Hele, co to je? Jaká vysílačka? Co to tady zkoušíte na mě? Tamhle. Cípni. To bylo všechno. To mi nechcete tvrdit snad. K čemu je tady tohleto? Už to nemůžu sebrat. Počkejte, já něco zkusím. Tohle. Ale to je na prd. Nebo není, je to na něco? Na prd. Nepřátelská loď na mapě. Tady vypadá, že už tady nikdo není. Prachy. No, jsem tady. Tak. Takže. Tak teďka mám sebrat tu vysílačku, kterou už jsem dávno mohl mít. Jenže tady ještě něco bylo, to si ještě vemu. Kde to sakra bylo? Byla nějaká bedna? Tamhle. Ne, to byla jinde. No nic, no. Ho vylákám. Take out the executioner first. Now, my old friend, we shall part ways. Punk. Ono odprás hned. Tak takhle ne. Doufám, že to nepůjdu zase celý znova. Když ono tam toho moc nebylo. Támhle je bedna. Now, my old friend, we shall part ways. You will be sent to hell for your sins, and I will mourn the money you lost me. Please, let me... Help me get out of here. Come on, let's go. They'll kill me for sure. Ow. Does this stay zoli? Ale prachy. Kam šel ten Pavel? Ne, on tam ten granát nehodí. Oh. Blb byl zabit.